Toto je film o lidech, kteří nemají co na práci a proto chodí pořád dokola. Tato paní má co na práci, proto nechodí dokola. A ten muž jen stojí, protože neví, co má za práci. Tito lidé denně musí chodit dokola, jinak se jejich tělo zastaví, kosti jim srostou a už se nikdy v životě nehnou. Je to smutný příběh obou lidí. Nyní vám představíme příběh lidí, kteří mají co na práci, ale nemohou to vykonávat. A proto skáčí. Malí lidé skáčí málo, velcí lidé skáčí hodně. A tento muž jenom stojí. A nyní příběh o lidech, kteří sedí. Není. Tento člověk sebral svůj osud do svých rukou a začal chodit. A chodil a chodil, zatímco tato žena pouze sedí. Ne, ona se zvedla, ale stojí. Já už vlazím. Ne, Vlazím jsem. Pojď chodit. nedostatek pohybu způsobuje agresivitu. Neberte si z těchto lidí příklad.